vítám u kamery hrdinu dnešního zápasu. Brankář Ondřej Čáp chytil dvě penalty, jednu soupeř zahodil, tak začneme úplně od začátku. Jak jste viděl dnešní zápas? Dnešní zápas. Zpočátku to byl takový nervóznější úvod, kdy jsme se trošku hledali, potřebovali jsme se dostat do tempa hry. Můžeme říct, že nás soupeř lehce přehrával, ke konci poločasu se to vyrovnávalo a myslím si, že druhý poločas už byl více v naší režii, kdy jsme se snažili vytvořit šance a soupeř pouze hrozil jakoby z rychlejších protiútoků. Jak se na vás podepsal neúspěšný zápas v Karlových Varech? Bylo to třeba v těch hlavách trošičku potřeba vrátit se na tu vítěznou vlnu? Samozřejmě na vítěznou vlnu potřeba se vrátit a ten zápas v Varu jsme se snažili hodit co nejrychleji na hlavu, už za hlavu už od začátku týdne, aby jsme se nachystali na další soupeře. Příliš zákroků jste dneska neměl, my jsme se o tom tady v posledním rozhovoru bavili. Jak se udržujete v permanenci? Jak jste se udržel dneska? Byla přece zima. Dneska myslím si, že té práce jsem měl oproti předešlým zápasům více. Ať už těch takových udržovacích střel, když to řeknu, které letí na vás, je potřeba podržet, nebo centru a myslím si, že tam i v prvním polčase byla šance nějak ze strany. Ale každopádně v permanenci se udržuji tím, že prostě s hráči mám komunikuju. Snažím se nějakým způsobem řídit. No a teď k těm samotným penaltám. V neděli ve Varech to příliš nevyšlo, dneska byly chycené, tak jak byste psal, jak se vám podařilo vystihnout směr? Podařilo, tak snažil jsem se, že přečíst toho útočníka nějakým způsobem ho nastudovat, když už si staví balón, podívat se, jakým způsobem se na to nabíhá a pak zkusit odhadnout stranu a chytit jí. Takže dnes se to povedlo, měl jsi nějaké informace třeba dopředu, jak kdo kope, protože soupeř taky zahrával už několik penaltových vlastně rozuzlení. Dopředu jsem nevěděl, jak kopou soupeři, jenom jsem to konzultoval s Pelem, vlastně, který v Dobrovicích působil a určitě způsobem poradil. Super, čekají nás dva zápasy na hřištích soupeřů, nebo máme očekávat další dvě čistá konta? Rád bych, aby tomu tak bylo a hlavně čisté konto a plný počet bodů. Tak my budeme to nejdůležitější. Super. Tak my budeme držet pěsti a chce neříjeme. Taky. Děkuji.